Dobrý den, jmenuji se Pavla Kasparková, jsem porodní asistentka a v dnešním videu bych vám ráda ukázala, jak vykoupat miminko. Mimo jiné vám ukážu pomůcky ke koupání. Vykoupeme si miminko, máme tady 5týdenního chlapečka Williama a samozřejmě vám zodpovím všechny dotazy, které budete mít, které budete potřebovat. Základní věc, kterou budete potřebovat, je vanička. Pokud nemáte vaničku, můžete využít kyblíček. A pokud chcete, můžete se společně se svým miminkem koupat ve vaší koupelně. Můžete využít vaničku, která už je vypolohovaná. Pro některé maminky, zvlášť maminky prvních děťátek, je tato varianta příjemnější. Nemusí myslet na složitou manipulaci při koupání. Pokud si zvolíte normální vaničku, můžete využít možnost různých lehátek do vany, buď takovou pěnovou podložku, která vám pomůže držet polohu miminka, nebo různá lehátka, která vlastně také pomohou, aby miminko bylo v takové zvýšené poloze. Pokud budeme řešit teplotu vody ve vaničce, tak můžeme zase využít intuice, ponořit svůj loket a zjistit, zda je teplota příjemná. Pokud nemáme tady tuhle zkušenost, budeme si jistější s použitím teploměru, je to taky možnost. Teplota vody ve vaničce by měla být okolo 37 stupňů Celsia. Vodu ve vaničce můžeme ponechat pro koupel čistou nebo můžeme do vody přidat různé přídavky. Můžete si udělat bylinný odvar z měsíčku, z heřmánku, z bylinek, které preferujete, které jsou vhodné pro novorozence. Můžete přidat pár kapek přírodního panenského oleje, kokosového, mandlového. Můžete použít přírodní kosmetiku, můžete využít kosmetiku běžně dostupnou na trhu v drogériích, která je určena pro koupání miminek. Před koupelí miminko musíme svléknout. Je vhodné, abychom si připravili měkkou podložku, na ní si položíme osušku s kapucí, připravíme si dvě látkové plenky, připravíme si oblečení, do kterého miminko po koupeli budeme oblékat, jednorázovou, popřípadě látkovou plenku, dle vašich preferencí, a dále pomůcky na dokončení koupele, vyčištění oušek, vyčištění nosánku. Pokud chcete koupel zakončit masáží, tak přírodní olej. To už zase záleží na vás, jaké si zvolíte postupy. Čas vhodný ke koupání miminka si můžete zvolit dle svých preferencí. Mělo by to být vždy v době, kdy je miminko spokojené, je vyspané, je ideálně najezené. Nemělo by to být pro něho období, které prožije s trápením, ale taková příjemná relaxace. Není nutné miminko koupat každý den ve vaničce. Stačí, pokud pečujete o hygienu těch zátěžových míst na těličku, ale obecně se doporučuje koupání miminka dvakrát týdně. Koupel miminka by měla být pro děťátko příjemná a každá změna teploty může v miminku vyvolat nějakou nespokojenost, tak pokud v pokoji není dostatečně teplo, tak se můžete ten prostor vyhřát nějakým elektrickým přímotopem anebo v koupelně zavřít dveře. Záleží zase samozřejmě na tom, kde budete miminko koupat. Teplota v místnosti by měla být kolem 22 stupňů a teplota vody kolem 37 stupňů. Miminko před koupáním můžeme zabalit do plínečky, pokud je mu to příjemné. Miminku, teď zkusíme pomaličku. Tak, pomaličku spouštíme miminko. Pozorujeme. Tak. Tak, necháme miminku prostor, ať se zadaptuje.
si zvykne, můžeme pomaličku odmotávat, anebo plenku nechat, zase podle toho, jak miminko reaguje. Tím, že tady máme vaničku tak anatomicky přizpůsobenou, tak nemusíme myslet na držení hlavičky. Ale pokud by bylo děťátko ve vaničce, kde to není, tak ho přidržujeme pod ramínky. Tak, můžeme pomaličku umýt celé těličko pod krčkem, hlavně kde jsou záhyby. Můžeme použít žíňku. No. Teď tady nemáme. Tak, klínečku pod krčkem. Klidně můžeme dát ještě více vody. Taky těm miminkům to bývá příjemnější, pokud jsou zabořené nebo zanořené v té vodě, že je tam vodičky více. Pokud chceme umývat hlavičku, tak si to vždycky necháme nakonec, jo, aby ta hlavička nebyla dlouho mimo vodu, aby miminko nebyla zima. Tak. Teď můžeme zase miminko nabalit na ruku. V případě ještě opláchnout zadeček. Můžeme zase vrátit, když máme umytý zadeček. A kelímkem oplachnout hlavičku. Zase miminko nabalíme. Vytáhneme. Tak, pomaličku položíme kotníčky, kolínka, zadeček. Rychle zabalíme do jedné plenky. Utřeme. Teď tu mokrou plenku odstraníme. Zase stejným způsobem miminko otočíme na bok, srolujeme plenku, pomaličku otočíme na zádička. Zase otočíme na druhou stranu. Vytáhneme. Tak. Zachumláme. Máme hlavičku. Tak, a můžeme si s miminkem pohrát, popovídat, nechat ho chvíličku vykopkat. Jo, pokud je mu to příjemné, je mu teplo, nezlobí se, tak to necháme na něm. Pokud se miminko začne rozčilovat, že už se mu to moc nelíbí, tak ho na chvilku pochováme. Tak, uklidníme a potom se můžeme vrátit třeba k tomu, že miminko namasírujeme. Dneska jsme si ukázali koupání na zemi. Z mých zkušeností porodní asistentky si rodiče někdy vybírají tuhle polohu proto, nebo tohle koupání proto, že se cítí více bezpečně, nemají strach, že jim miminko vyklouzne, tak je to taky možnost. Jinak samozřejmě vaničku můžete mít umístěnou na nějakém speciálním stojánku nebo na stole, to už záleží na vás, jaké preference si zvolíte. Tady to je jedna z možností, kterou jsme si ukázali a Vilikovi se to líbilo. Často se mě ptáte, co dělat, když je miminko při koupání nespokojené, pláče, prohýbá se, dá se s tím něco dělat. Jsou různé příčiny, proč děťátko takhle reaguje, ale obecně můžeme snížit nekomfort děťátka při koupání tím, že ho před koupáním zabalíme, zavineme do plenky. Funguje to dobře u děťátek, které jsou hodně dráždivé, hodně kontaktní a vkládáme je do vaničky opravdu pomalu, rozbalujeme plenku pomaličku, postupujeme pomalými pohyby, mluvíme na miminko, to určitě může pomoci. Co máte dělat, když se miminko během koupele počůrá nebo pokaká? Předejít tady téhle situaci můžete tím, že než miminko budete do koupele vkládat nebo koupat, můžete využít možnost takzvaného klubíčkování, kdy se nad umyvadlem miminko vyprázdní, nebo ho na chvíličku nechte rozbalené na podložce, aby se vyčuralo nebo vykakalo. A pokud se během koupele taková věc stane, tak není problém děťátko po koupeli osprchovat, opláchnout a nemusíte se tím vůbec trápit. Koupání v látkové plíně pomáhá děťátkům, zvlášť na začátku jejich života, kdy mají ještě takzvaný morův reflex, který postupně vymizí, ale znamená to vlastně to, že děťátko reaguje na změnu podmínek takovými trhavými pohyby toho tělíčka, tak v podstatě
Neuškodí to po celé 6 neděli až do konce 3. měsíce. Pokud to děťátko to toleruje, je mu to příjemné, tak to můžeme brát jako součást koupání. Pokud se chcete se svým miminkem koupat vy, váš partner nebo sourozenci, je to určitě fajn varianta, je to dobrá možnost. Doporučuje se, abyste před koupelí opláchli svoje tělo, osprchovali se, napustíte si vanu nebo napustíte partnerovi vanu a děťátko, zvlášť ta děťátka, která jsou opravdu hodně dráždivá, jim koupele jsou jim nepříjemné, pláčou, tak koupání ve velké vaně s tatínkem může být taková varianta, náhrada toho koupání ve vaničce. Určitě miminko nekoupeme v situaci, kdy víme, že nemá svůj den, že není spokojené. Může to být například v den očkování, může to být v situacích, kdy je dítětko nachlazené, má rýmu, má teplotu, nebo víme, že jsme měli hodně návštěv, bylo na dítětko hodně podnětu. Ale naopak někdy koupel může být i takovým sklidňujícím rituálem, kdy to těm dítětkům pomůže sklidnit nervovou soustavu a je to pro ně fajn, ale vždy se musíme řídit zase tím, jaké děťátko před sebou máme, nebo ženy už většinou i partneři už znají povahu děťátka a způsoby jeho chování. Ouška, miminka můžeme při koupeli ponořit, nemusíme se toho vůbec bát. Pokud se miminko při koupeli napije vody ve vaničce, nemusíte se také toho vůbec bát a stává se to, je to běžné. Miminko od narození se může koupat v klasické vaně, takže v podstatě doba, kdy může jít miminko do velké vany, není nějak určena. Po koupeli je vhodné miminko zase sklidnit, nakojit, dopřát těličku, aby se zadaptovalo na změnu teploty, která během té koupele může vzniknout. V zimních měsících můžete s miminkem po koupeli ven. Je vhodné, abyste chviličku po koupeli počkali, miminko sklidnili, dopřáli možnost, aby se těličko zadaptovalo na změnu teploty a můžete bez nějakých výčitek svědomí určitě ven i v zimních měsících. Děkuji vám za pozornost, věřím, že vám mé tipy budou užitečné a budete si užívat společné koupání s vaším miminkem. Modrý koník CZ, průvodce těhotenstvím a mateřstvím.